Zbus, tady Bertus, vítejte u hry SnowRunner, tentokrát z Meteor mapy, Meteor kráter. Můžu to asi trošku víc střídat, jinak v úvodu videa bych chtěl požádat Jan Zakuťánský. Nevím, jestli je to chyba YouTube, nebo jestli to děláš ty neustále, dáváš odběr, rušíš odběr. Že buď to ten odběr nech, nebo ho zruš. Jestli je to vinou YouTube, tak se omlouvám, ale chtěl bys s tím něco udělat. Tak jdeme pokračovat, správa nákladu. Zasobovací trasa, je toho tady strašná spousta, abych toho dovez. Potřební zboží. Když už jsem tady, já nechci nic vyložit, počkej, já jsem blbě. Je to tady, počkej, to tady musím naložit, já jsem zajel. Na vykládku místo na nakládku. Po celý mapě tady máme rozvážet materiály. Jo, hele, tam mám naložený přivez, ale to je kontejner a desky betonu. No, ty teď nějak nepotřebuju. Jinak použiju to azovat, co jsem si před nějakým časem opravil. Ať je taky k užitku, ať tady nestojí. Taky malý raid. Já jsem s ním snad ještě nejezdil, jak tak na to koukám. Vlastně kromě toho paliva mám asi dost, takže na tanku, no jasně. Spotřební zboží. Víc než 3 se sem nevejdou, to nevadí. Já to nějak využiju. A chci to dovíst tady přes ten brod a dovíst to. Mám takový dojem sem do stodoly, nebo do Igorova domu. Jedno z toho. Zkrátka je to tady 1, 2, 3, 4, 5. Pětkrát. Většina je spotřební zboží. Jednou jsou náhradní díly. Takže já bych se mohl přesunout na tu cestu. Ani nevím, jak kvalitní má gumy, jestli to jsou offroad nebo do bahna. Každopádně ho vyzkouším. Uvidíme, jestli v řekou projedu nebo ne, se tam zůstane vyset. Tenkrát to byla bitva s ním, když jsem s ním odvážel ten materiál. Jestli to někdo viděl. Já se musím znova podívat. On to strašně zkresluje tady tohle koryto čehosi. Takže vezu tohle, když už jsem tady byl, bych to pěkně naložil. Takže to, co jsem tady měl, to jsem vrátil, co jsem si všiml. Zůstal tam servisní přívěs, jsem tam může klidňánko zůstat. A proč dělám tyhle mise? Ty dělám hlavně kvůli tomu, abych si nahoru k té fabrice konečně mohl opravit most. No nekec se mě tady zase bude blokovat větev. To snad ne, tyjo. Ježiš, to je opru s těma větvema, ale. Kdo se zase k kolama? Vody má šeši, koukám, jak ta ložná plocha. Motor asi nejsilnější nemá. Až to tam vložím, tak se podívám do garáže, co mě to auto tam nabídne, jestli tam vůbec nějaké možnosti vylepšení budou. Sání doufám, že je tady na střeše, takže bych to mohl projet teoreticky normálně. Ale on jde ale fakt celkem v pohodě. To je parádička. No, já mu podřadím. Taková ošklivá špinová voda tady, fuj. Tak kámo, v začátku si o něco lépe, teď to je už slabší. Hele, odnáší mi to návěs, no tak to je super, tyjo. Naši mi to návěs, ne, hele, já jsem se zasekl, no to je paráda, ty vole, zase zůstanu s ním ve vodě.
normálně natvrdo mi to odnáší. Takže tady se není čo chytit. Super. No ale já tam nechci, hele, do toho, víte. Konec. Já tady navíc dost aut nemám. Na to, abych se to co nějak dostal. Ty vole, to není dobré. Tak to vypadalo nadějně. Nakonec mě tady přepere vodní tok. Rozvíříme vodu, no hele, ty vole, já jsem normálně čou. Normálně čou. No tak to jsem nečekal. Než přejdu dalším autem, tak to auto bude tohleto asi někde úplně nevím kde. No nic, já ho musím něčím vytáhnout. Co mám nejblíž? Sakra. Počkej, tady už žádný auto nemám. Já tady nikde poblíž nic nemám, všecko je daleko. Tamhle mám. Počkej, jak to tady mám, jsou tam Azov. Khan je k hovnu, Taiga. Jo. Bandita Khan. Voron je, jo, ten tady čeká, to tam musím nechat. Bandita Taigu, no já vemu Taigu, no. Jedu na záchranou misi. Tak pomaličku se blížím k tomu utopeným Azovu. No, stále ho musím od někud tahat, to je teda číšarný. Smůla, že nemám peníze, aby si koupil nějaký jinčí auto. Přemýšlel jsem zrovna zase na tu Twin Steelem, ale jak si za 30 tisíc ho určitě nekoupím. Tak smůla. No ale nevím, já to vidím tady, tohle to teda dost zle. Ten návěs se mě odpojovat nechce, jinak už ho odsaď asi ani tak nedostal. Takže nevím, co mě čeká, bude to bitva. Vypadá to, že tyhle s tými se budou muset rozdělit navíc dílů, nebo epizod. Já musím hodně do vody, protože je daleko. Ta voda ho dost odtáhla. Já budu určitě krátký špagát, no samozřejmě, že mám krátký špagát, ano. Takže si budeme tady vyprošťovat, nevím jakým způsobem. Navíc, to je Brutus. Hele, mě to odnáší už taky, ale to není dobrý. To vidím hodně zle. Hodně zle to vidím. No, tak jsem byl přerušen a já to teda vidím. Vidím to hodně špatně. Já mám co dělat, abych jel sám, a tož abych jel s tamhle tím Azovem teda, jako ten proud je tady fakt silnej. Chtěl jsem zkusit jít po proudu. Jestli mi to pomůže, aby než mě odtlačí voda někam dopryč. Hele a jo. Jo. Teď bych možná měl nějakou šanci. Tak hele kámo, a jedeme a musíš. Doufám, že bejčíš, vole. Doufám, že se snaží ten v tom Azovu autopilot. No svítí mu světla, no tak snad ano. Ale zabil, odnáší mě voda, tyjo. Let's go. No. To bude v skutku zajímavý. Mám co dělat sám se sebou, ale hele, Azov se hejbe. Já jsem na tom ale hůř. Já jsem teď zůstal pro změnu vyset.
pomalejší ten, ale, co pak ale, inu co? No tak nakonec mi z toho odvozu nákladu to bude vyprošťovací díl opět. Pomalinku jedu, já jedu, vole, super. Tak kámo, teď tě musím vytáhnout, kousek se hnul, super. Prout je teda brutálně silný. Asi tě... No tak, co mi to děláš? Nelaguj se. Tak, to je ono. Hele, hezky, nakonec jsem ho dostal ven. Téměř. Já ještě ho musím teda odpojit. Protože... Kdybych s ním už vyjel sám. Vypnout motor, vyměnit auto. Hou. Dalit. No, já jsem zasekl o ten kámen, přesně. Přesně toho jsem se obával, bohužel. Co myslíš, došáhnu na ten stromeček? Ne. Nedošáhnu. No tak, se odsekni. Nic moc teda, hele. Ach jo. Takže znova do tajgy. Jo, dáme si den. No, hned je to veselější. Kámo, musím tě vytáhnout. Pěkně, no. Takže co mi teď platí? Zase budu muset couvat. Nebudu muset couvat, abych to nepřekotil. Jinak, že myslím si u tajky, že mi přibylo háčko, nevím, jakým způsobem se tam dostal. Mám za to, že... si automaticky, nebo jestli mi přibylo vylepšení v garáži, to už si bohužel zase nepamatuju. Tak jestli to pak nějak automaticky přibývá levlama, netuším. Hele, tohle ta modmapa, to je prostě... Má to svý. Ber tu stiky, co je ptákoň. Hele, zaber. Jdeme forsáž a jedem. A utáhne to. Nic, tak dáme malou za tři a jedeme nahoru. Ale tady to zvládá dobře, ta voda to je prostě problém.
tam vždycky zapadne. To se pak teda podívám do garáže, až to vyložím, sice jsem potřeboval dva, no tak mám tři položil, nevadí. A maknu do garáže, co tam teda půjde s ním udělat, ale půjde. Myslím, že jsem s ním ještě v garáži vlastně nebyl, že jsem jenom vytáhl tenkrát a to bylo všechno. Tak, blížíme se k silnici a tam už to půjde normálně. Páni, kola ve vzduchu. Na tu dílku, těžký návěs, no on taky dá zabrat, no, ale kdyby ho takhle odnášela voda. No. No což, tak jdeme, přidej. Super, a jsme venku. Tak to tady trošku rozjedu. Hned se podívám na možnosti vylepšení. Hned, jak to vyložím za Jirky garáži. Jedeš jak na brbláka, jak na volnoběh, maličku. A kamže to mám vyklopit? Tamhle. Jo, hele, dýně na přijetí tady mám. Ty otravný ty lagy. Nepůjde to tady projet, kámo. S tím širokým návěsem nevím, jestli bych tady měl podnout mezi stromy. Vám to vezu. Správa nákladu spotřební zboží. Aha, ale jako pevně. Oni chtěli dva, ne tři. Tak, první úkol hotový. Myslím, že to vycouhu, to asi ne, co? Kolik by se dalo větvem? Tady má. Jako jaký pak sraní s tím. Zároveň budu muset natankovat. Ještě se jenom podívám, kde je ta garáž. Jo, garáž mám hned tady. A zásoby dílny ty chtějí. Zásobovací trasa. Dole zboží, tady není napsaný kam, že ano. Se mne. Igorův dům. Prostě náhradní díly, no tam musím hod. Takže. Jo, tady je nakládka, to není vykládka, to je nakládka. Jo, tady to šlo myslím projet, ne? Jo, tam.
Teda nevím, co si mu za auto, až tam budu muset vyjít na hraní díl. Kde to jde přivěsu, ale no tak. Já na těch železech tady zničím zase auto. Jo, tady je ten mega... Mega přívěs. Mega návěs. Počkej, já to vyjdu tudy. Jo, to je výjezd z garáže. No, je vidět, že jsem tady dlouhodobě. Ale tamhle to auto mě štve. Ty já ho budu muset použít. Hele lidi, kdo víte? Kdo víte? Po jaký misi jde použít? Jestli jde použít? Napište mi to. Kdo to hrál, určitě to ví. Pak jsou na další mapě dva Tatariny. Hele. Vylepšená, výrazně vylepšený motor. Super. Koupím. Tohle prodám. Převodovka. To je OK. Seriovka pneu. Univerzální offroadový mám. Ostatně zamčené. Naviják, výkonný střední. Delší než střední tady asi není. Šnorchl, ten mám na střeše. Sériové, ono to je jedno, co tam dám. Na stavbě rámu. Koukej, co pak na to dám. Předek nosiče klad taky. No prosím. Jeřáb na klády. Hezky. Valník, valníková stavba. Servisní, vibrační modul, bočnice. Nádrž, proč mám nádrž koupenou? Nákladní jeřáb, vysoký, nízký návěs. No to ještě uvidím, co použiju teda. Musím zjistit, kam teď co povezu. Takže momentálně. Já za ní můžu táhnout přívěs. Počkej, znova přizpůsobit a já mu dám bočnice, vypadá to teda divně, ale teď si za sebe zapojí přívěs. Tak ven, že to mě tam zase překáží ten návěs naložený, to nevadí, hele. Tady máme co? Náhradní díly. Fajn, tak ještě mě čeká cesta zpět. A tentokrát tam povezu náhradní díly. Počkej, oni chtějí třikrát. Zase. No s návěsem už tam nejedu. Oni chtějí třikrát. Já mám jenom na dvě místa. Sakra. Tak si koupím malý přivěz radši. Radši malej přívěs, než abych tam zase se mordoval s návěsem těžkým. Takže přívěs bočnicemi. Super. No. Takže mám to naložený. A frčíme opět přes broce topit. Nádrž mám plnou. Tady ten kolo, který bude hod čekat. Posouní hodné. Víš, kameru neznat. Těsně vedle. Těsně vedle, tady a dovezu tam ty náhradní díly. A tímhle tím bych to dneska asi uzavřel.
No na to, že má nejlepší motor. Nic moc. Dobrý, že ta silniční převodovka nemá tu trojstupňovou krátkou převodovku. To je škoda. Ale zase se nám smráká. Tak si zase rozsvítíme. Máme krásný počasí. Zrovna neprší. To je super. A zase ten slaný brod. A jak jsem si všiml, tak je lepší jet víc vpravo. Takže snad to bude lepší. Jen nevím ten přívěs, no. To mě zase bude táhnout. Táhnout dolů do vody. A nevím, jak by to zvládla tajga. Že se tam jede tak tak, řád bych za to měl dát nemohl. On dá pětku, když se tady brodí v hlubokým bahně. Ne frajer. Dám na tvrdou háčku. Tak si tady naděju. Snad se nepřevrátí na bok. Ty vole, tady je hluboká voda. Ale no tak. Ještě mě určitě brzdí to maskování, co tady má. Mně se teď můžu nechat odnášet trochu proudem. Dobře si nadjet. Tak hele, teď jsem to úspěšně plil. Z jakýchkoliv potíží. Paráda. No a příště teda čeká 2, 4, 6 fůrek spotřebního zboží. Na to mám tam nachystaného toho Azova s vlakem. Jen to naložit a odvést. No tak. Hele, ona je tady cesta, jo? Taková nenápadná. Neřád, vyď první se na řazení. Hodíme tam malou za tři a jedeme. Určitě by tenhle úkol šel mnohem více stříhat, ale to je na celý dopoledne, než to odehraju. Počkej, tady bych se mohl trefit. Ale já tolik času nemám, takže takhle no. Tak. Cečko, zpráva nákladů. A je to. Takže ještě dovez boží a brnu. Až tohle udělám. Kde já jsem to viděl, já jsem to myslím. Oni těch misí strašně moc. No se mi to někde odemkne. Zachrana Azovu. To je nákladňák Meteor přístav. Poruchaný nákladňák. Aha. Narazové krátery vypadněném kolob, co to je? Dokončí narazové krátery. Aha.
Nevím, kde to je, ale ono se mě to pak odemkne. Teď to hledat nebudu, nebudu se s tím zbytečně zdržovat. Napříště mám tady nachystanýho toho Vorona. Jenom to naložím. A odvezu. Hele, a Meteor přístav, vrtná souprava. Tady. Já to musím odvíst tam, jenomže to nemám ještě prozkoumaný. No to mám na příště. Nic. Hele. Teď se to všecko. Uvidíme se příště. Doufám, že se vám video líbilo. A uvidíme se příště. Takže čus.